Pro Čechy výjimečný rok 2018 nám připomíná hned dva významné historické milníky. Z té výročí vzniku samostatného Československa a také rovné čtvrtstoletí existence České republiky. A právě onu první významnou událost se rozhodli oslavit také ve Starém Podvorově. Bohatý víkendový program nám přiblížil starosta Ivo Padalík. Nesmím zapomínat, že jsme Češi, Moraváci, Slováci, však se říká všechno jedna dědina. Ale je to vlastně taková ta hrdost toho, že vůbec ta republika, ten národ vznikl jako samostatným, že byl pod nadvládou Rakouska-Uherska a Habsburku několik staletí, takže si myslím, že 100 let ještě nic neznamená, ale doufám, že to bude daleko díl. Já si myslím, že v každém případě se sluší a patří zasadit národní strom jako lípu, což jsme teďka učinili. Dále je potřeba vzpomenout samozřejmě na vznik republiky, který bude vzpomínka u pomníku padlých na legionáři a vlastně oběti veškerých válek. Večer bude zábava, vrechová hudba na tanečním parketu u školy. Významní hosté se účastnili i dnešních oslav. Kdo všechno tady je? Tak samozřejmě paní senátorka Hubáčková, paní poslankyně Krutáková a potom starostka z Dolních Bojanovic a starosta z Nového Podvorova. A my jedné matky slovanské jsme děti. Mnohá větev suchá, mnohá nalomená, ale lípa stojí, zdorná neskloněná. Poté, co byla zasazena lípa svobody na Čekačce, se účastníci oslav přemístili průvodem k pomníku padlých v první světové válce. Paní poslankyně, dnes se nacházíme na oslavách 100 let výročí Československé republiky a já se vás zeptám, jaké dojmy, jaký postoj ve vás vyvolává toto slovní spojení česká státnost? Česká státnost, no tak já se přiznám, že jsem hrdá Češka a Moravačka, takže ve mně to vyvolává opravdu pocit hrdosti, pocit takové radosti a sounáležitosti s tímto státem. Je to krásný okamžik, myslím si, že všichni bychom si ho měli uvědomit a snažit se i pro to jméno udělat co nejvíc. A jak se vám líbí pojetí oslav ve Starém Podvorově? Starý Podvorov pojal ty oslavy, myslím si, moc hezky. Jednak má krásně upravenou a přichystanou obec, krásný program, výsadba lípy, která by vlastně k tomuto výročí přináleží, je určitě velkým symbolem, kladení věnců a vzpomínka těch bojů za první republiky a potom i dál vlastně po dobu celých 100 let, tak jak se vyvíjela republika. To všechno si myslím jsou momenty, které opět si je potřeba připomínat a myslím si, že pan starosta spolu se svými kolegy a se školou nachystali velmi pěkný program. Součástí oslav bylo také otevření výstavy, která připomínala nejen stoletou historii celé České republiky, ale také samotné obce Starý Podvorov. My jsme ji rozdělili na 4 části. V horní části je vzpomínka na naše legie, kde je ta věnovaná sice italské legii, protože jsme si zapůjčili celou tuto výstavu z legionářské obce v Praze. A druhou část tady téhle výstavy tvoří vlastně naši občané, kteří byli legionáři. V další části výstavy je 100 let naší obce, kde je průřez a vývoj vlastně naše obce za těch 100 let. Další část tvoří 100 let naší školy, zase vznik a vývoj a vůbec průběh, jak se vyvíjela naše škola. A v poslední části, kde stojíme my tady, tak ta je věnovaná výstavě, kterou jsme nazvali Naše obec očima dětí. Takže děti tvořili literární práce, kdy vzpomínali na své předky a tvořili i výtvarné práce, kde si nějakým způsobem představovali, jak by tu obec chtěli nebo jak tu obec vlastně kolem nás vnímají. No a uprostřed té výstavy stojí vlastně zvon, který si můžou všichni prohlídnout, protože zítra se bude po mši svaté věšet na zvonici. No, jak byla náročná příprava tady této výstavy? No, dělali jsme ji dost dlouho, jsme to dělali, paní učitelky připravovali tady tuhle, co se týká dětí. Já jsem připravovala tu část, co se týkala školy a s paní Bilkovou, která je pracovnice obecního úřadu, jsme připravovali obec. No a pan Kašík, který je pracovníkem obce, ale především je obrovský fanda, co se týče historie vojenství, tak ten chystal tu poslední část.
Historie byla vždy velkým koníčkem Vladimíra Kašíka, a to také z toho důvodu, že jeho pradědeček sloužil u ruských legií. Legionáři byli nedílnou součástí československé historie a mohl byste nám přiblížit historii tady konkrétně ze Starého Podvorova? Naši spoluobčané, vlastně rodáci, sloužili hlavně v ruských legiích a část sloužila i v italských a jeden dokonce teda ve francouzské legii. A většinou teda tady tihleti se vrátili domů, tady tihleti legionáři, zjišťovali jsme veškeré informace, kde byli zajatí, kdy se vrátili, kdy vstoupili do legií, takže to je vlastně všechno tady. Snažili jsme se získat i dobové fotografie, ale je to těžko, protože většinou ti lidi buď se toho zbavili, nebo to někde postráceli. Veškeré ty informace jsme se získali vlastně z vojenského archivu. Co tady všechno můžeme najít na té výstavě? Tak hlavně tady máte veškerý seznam rodáků ze Starého Nového Podvorova, kteří sloužili v těchto legiích. A další, co jsme tady zjišťovali, nebo jsme se snažili zjistit i informace o našich padlých spoluobčanech. A je zajímavé, že dokonce při tom bádání jsme narazili i na dalšího člověka, který vůbec není třeba uvedený na našem pomníku padlých. Takže to je takové zajímavé, takže ta historie neustále živá. Nedělní program zahájila mše svatá s požehnáním nového zvonu. Ten je zasvěcen svatému Václavovi, hlavnímu patronovi Čech a Moravy a symbolu české státnosti. Pomoc uspořádat život našich občanů tak, aby naše vlast dosáhla vážnosti u jiných národů. Prosíme tě, vyslyš nás. A na druhý den samozřejmě máme přichystanou mši svatou, na které bude žehnání zvonu, které vlastně obec nechala vyrobit speciálně k tomuto výročí. A samozřejmě je na to i zřízená sbírka, takže občané se můžou samozřejmě podílet i na tom, protože si myslím, že to je důležitá součást našeho života. Ten zvon provází jak farníky, tak i obyčejné lidi, kteří jako nechodí do kostela při každodenních činnostech. Mši povede samozřejmě pan farář, ale bude tam i pan biskup. Zvony jsou spjaty s životem Božího lidu i člověka. Jejich hlas nás vyzývá k modlitbě, svolává ke slavení bohoslužeb, připomíná nám běžící čas, oznamuje nám radostné i bolestné události v životě obce i jednotlivců. Kdykoliv nás hlas zvonu zhromažďuje, máme si uvědomit, že tvoříme společenství nejenom mezi sebou navzájem, ale s Kristem, s Bohem. Dnešní obřad žehnání zvonu v této liturgii nám to připomíná. Večer samozřejmě bude ještě taková čerešnička na dvortu. Ve 4 hodiny odpoledne v neděli bude beseda u cymbálu se 4 cymbálovými muzikama místníma. V programu se kromě cymbálových muzik představili také malí zpěváčci, vítězové pěveckých soutěží, nový ženský a mužácký sbor ze Starého Podvorova a malí verbíři. Thank you.